přátelé, vítám vás u dnešního videa. Asi ještě úplně netušíte, z čeho je. Nebo tušíte? Pokud jste četli název, tak asi víte. Jedná se o Cities Skylines, taková dnešní verze SimCity. I když přiznejme si, že dnešní SimCity už tahle hra trošku přerostla. Budeme stavět město. Bude to sice asi jenom takové přechodné video, možná se k němu určitě se k němu ještě vrátíme párkrát, čistě pro tu srandu. Ale fakt je takový, že možná jste si všimli menší pravidelnosti ve vydávání videí. Nejde o to, že bych snad chtěl na kanál kašlat s kolegou. Nejde ani o to, že by bylo příliš mnoho práce. Ale jde spíš o to, že jsem teďka 14 dní přecházel angínu. A upřímně řečeno, cítím se trošičku stále špatně, takže nejsem moc schopen nahrávat videa. Viděl jsem, že XCOM se moc nelíbil, takže se vás ptám, co byste preferovali. Dost možná něco paradoxího, možná bychom mohli znovu zkusit Evropu Universalis, možná bychom se mohli vrátit k Rimworldu. Uvidíme, podle toho, na co bude nálada v týdnu u mě. Ale dejte klidně vědět v komentářích, určitě si je přečtu. No ale teď už se podívejme na naše nové městečko. To, co tu vidíte, je jenom základní parcela. My se samozřejmě časem rozrosteme. Tady máte celou poměrně velkou mapu. No ale nám bude asi zatím tehle začátek stačit. Jestli se ptáte, proč jsem si vybral zrovna tuhle hru na dnešek, tak prosím vás, není to nic záhadného. Jde čistě jen o to, že je to pohoda. A já vážně nejsem ve stavu, kdyby se mi chtělo myslet. To vám říkám na rovinu. No, asi to uděláme tak, že tudy povedeme cestu prakticky hned na úvod až k vodě. Jenom to zarovnáme. Jo, to bude... Sakra, tak se... Veď se. Jo, to docela jde. No a teďka v budoucnu, tady u dálnice, bychom asi chtěli mít nějakou průmyslovou čtvrť, zatímco dál u řeky uděláme takovou nějakou hezkou, malou, obytnou čtvrť. Nebudeme to zatím nějak hrotit. Tuhle cestu pak časem určitě vylepšíme. No, asi nebudeme stavět úplně optimálně a jednoduše, jak to taky nějak vypadá. Ježišmarja, musíme pomenovat město. No, Westwood to fakt nebude. Uděláme záře. No dobře, tak Záhřeb asi ne. Uděláme Grgury. Ano. Výborně. Dobře. Asi jsem to měl odentrovat. No, nádhera. A začneme tady s tou průmyslovou čtvrtí, jak jsme si tak trošku slíbili. Tak, nebudeme tady zbytečně dělat křižovatku. Aha, to vypadá dobře. Tak. Máme první sadu cest. Asi tam dáme elektrárnu, ať nějaká teda je. Nebudeme zatím dělat větrní elektrárny. Necháme si aspoň jednu tuhle. Nějak zřídíme vodu. Tady ji budeme asi čerpat. A tady někde budeme vypouštět odpad. No, nebude to hezký na pohled. Ale myslím si, že není co řešit. Tak. Co se týče kanalizace, taky povedeme pod cestama. Aby se tam dalo případně lehce pracovat. Ne, že by to hra simulovala, ale tak proč si s tím trošku nevyhrát. Tak, teď ji úplně rovně zavedeme až sem. Aha, yes. A tady to asi uděláme, jo, tady už je zavedeno, bezvadný. Takže už nám jde vlastně jenom o to dopravit tam elektřinu, což uděláme jednoduše. Tak, výborně. Jo. No a ještě ji zavedeme sem. A máme to. Tak, základ je za námi. Rovnou tady navrhneme maličkou průmyslovou čtvrť. A možná bychom ji mohli i rovnou rozšířit, když už jsme v tom, co myslíte. Ale jo, tak ať se má průmysl trošičku kam rozrůstat. Tak. Nádhera. No a tady u řeky pod čerpadlem, což je pěkně hnusný, asi uděláme malou obytnou čtvrť. Uděláme to jako takovou, trošku jako takový parčík. Zatím to tu nebudeme, možná taky uděláme ještě jednu věc.
Děláme tady v průmyslové čtvrti jednosměrné cesty. Jednosměrky. Myslím, že to trošku pomůže. Ulehčíme tím provozu. Tak, tady se jede nahoru a tady se jede dolů. Výborně. Ah, to mě těší. Tak, než se tady pustíme dál, tak jak to tu uděláme? No. Mohli bychom to jakoby ohradit a uvnitř udělat cesty. A podél nich by stály rodinný domky. Byla by to tady taková lepší čtvrť u řeky dlouhodobě. To si myslím, že by šlo. Co si o tom myslíte? Tak. A řekněme tak. A takhle. Výborně. No a teď, aby to nebylo tak jednoduchý, tak tady trošičku zamotáme kartama. A to je moc jednoduchý. To se mi úplně nelíbí. Nechce si mi to dělat tak jednoduše. Ne, uděláme tady uprostřed náměstí, to bude lepší. Jo. Tak. Bezvadný. A ještě bychom mohli přece jen udělat cesty i tady. Tak. Jo. A tady uprostřed necháme dost prostoru na nějaký to náměstí. Přičemž tam asi povedeme i cestu. Řekl bych, že jo. Jo, takhle. A asi takhle. Aha. Yes. Tak jo. Místo na náměstí si necháme do budoucna, protože hra tak trošku nechává všechno až tak na postupně. Všechno se odemyká až časem. Z toho si netřeba nic dělat, to je docela normální. Zavedeme sem rychle kanalizaci. Bezvadný. Oh yes. Tak. A jo, to se mi líbí, to se mi líbí. Tak jo, a spustíme pomaličku hru. Zatím jen pomaličku, aby jsme z toho úplně těžce neschudli. Přemýšlím, že bychom ještě možná uděláme i tady domy, co si myslíte? Ne. Povedeme určitě cestu až někam sem, čistě jen tak, aby tam byla. Ale myslím si, že můžeme udělat domky i tady. Ale nechal bych mezi nima prostor, přeci jen má to být ve finále lepší čtvrť. Takže do toho prostoru časem můžeme třeba vysázet stromy, bude to vypadat tak jako drsňáčtějc a prďáčtějc. V rámci možností. Tak, tady necháme jenom takhle místo na pár domečků u cesty. No a už se stěhují lidi. No, některé ty domy jsou dost hnusné. Jako upřímně třeba tedle. To se mi nelíbí. To se mi nelíbí. A tyhle se mi líbí víc. Tady ty, proč nemají elektriku? Proč tyhle, aha. Jo, nemají elektriku, protože nemají elektriku, ale teď už jo. Teď už jsme ji tam zavedli. Tyhle baráky se mi ale líbí, teda mezi náma. Tohle je trošku hezčí, tohle je trochu víc můj styl. Tohle je hnus, tohle je hnus, tohle je strašný. Tohle je úplně děsivý. Vidíte to? Ježíš Maria. Je, ale tohle se mi líbí. No, dobře, ani za stolik ne. Tohle vůbec. Já udělám je to jednoduše. Tady ubytujeme cizince. Jo. Cizincova hacienda. Tak jo. Jo, to se mi fakt líbí. Tady prostě bydlí senior cizinec. Se svojí manželkou a dvěma dětmi. Tak to je krásný, senior cizinec tady bydlí. No, budeme potřebovat nějaký obchody, což jsem si myslel, že by mohlo být u náměstí ve finále. Proč ne? Tak. Super. Tady taky uděláme. Jo, nádhera. Jo, bezvadný. Tak, sice to bude trošičku nutit sem jezdit zásobování, ale necháme to tak. Protože konec konců, jako budeme mít asi určitě i nějakou obchodní čtvrť. Ale úplně bych s tím nespěchal. Sakra, budeme tady muset zjevně udělat taky kanalizaci. To se mi nelíbí úplně. Ale nevadí. Ale nevadí, nevadí. Tak, taky budeme muset tady tu odbytnou čtvrť brzo rozšířit. Protože poptávka po bydlení je docela. No tak, myslím si, že tady tu cestu můžeme udělat úplně bezpečně. Ta tu prostě bude. Maximální časem trošku rozšíříme.
uděláme to stejným stylem, jako to bylo tady. Tak, hned tam zavedeme všechno potřebné. Aha. A až se na to budeme cítit, tak připravíme nějaké pokračování naší první městské čtvrti. Jak to bude vypadat, to vám zatím nedovedu říct. Asi to bude dost sranda. Ale uvidíme. Tak jo. Hohoho. No toto vypadá. Je, podívejte. Hlejte se. Obchod s léky. Lékárna. Pěkně hnusná. A tohle je lepší, tohle je lepší. Big Bite. No tak to samozřejmě hnedka přejmenujeme. Nebudeme mít síť Big Bite ve městě, ale budeme mít samozřejmě síť Tovlásek Bite. Nebo tak, aby jsme byli trošku češtější, tak ne Tovlásek Bite, ale Tovlásek Chramst. Takže si můžeme na rovinu říci, že v našem městě v Grgurii právě řetězec Tovlásek Chramst otevřel svoji první restauraci. Což je, přiznejme si, naprosto super. A dokud máme peníze, tak bych asi ještě trošičku tuhle čtvrť rozšířil, přeci jen. Sice to nebude tak úplně nádherné, ale tady by pak vznikla zbytečně křižovatka, to se mi nechce teda. Jak bychom to udělali? Co takhle? Tak, no, nevím. Možná by bylo nejjednodušší to udělat takhle. Aha, ne, to jsem nechtěl. Takhle. No a tu křižovatku tam pak prostě nedělat. Prostě tam uděláme třeba další. A jdeme do toho rovnou. Uděláme tam další kus obytné čtvrti. Proč tady nejde cesta? Jo, nejsou peníze, jasně. Tak to nebudeme zatím řešit. Jenom trošku protáhneme tady vedení. Kanalizační. Tak. A jo, řekl bych, že jediné, co tady necháme, bude, no to necháme ale i tady, teda to jsem nedomyslel, tak to bude cestička pro pěší. Tady asi bejt nemusí, tady nebude moc kam chodit, ale tady ji necháme a necháme to tak, aby se tam dal udělat i park v budoucnu. Takže 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, výborně. Jo, tomu se říká plánování v praxi. Neříkám, že se tomu říká dobré plánování, ale plánování to každopádně je. No. Tady bych asi docela rád udělal takhle na rohu. Taky, a výborně, jsme vesnička, dostali jsme prachy navíc, bezvadný. Tady uděláme na rohu maličkou obchodní čtvrť. Nebo tak, nechci říkat čtvrť, řekněme jenom, že tady bude stát nějaký krámek. Asi netřeba úplně do detailů řešit, jak to vypadá s průmyslem. No jo, na to jaká jsme prdel, tak teda musím říct, že průmyslu máme dost. Až na to, že sem nevede voda. Dobře, beru v potaz. Už vede. To jsme vyřešili a musíme taky postavit, koukám, první skládku. No. Přiznejme si, že nejvíc odpadu asi vyprodukuje průmysl. Takže bychom mohli skládku nechat tady. Co vy na to? Jo, to bude dobrý. To bude dobrý. Aspoň to bude blízko. Rovnou ji přejmenujeme na Grgurovu pamětní skládku. Abyste věděli, tak v téhle realitě jsem umřel a město je pojmenované po mně. Jako po mytickém zakladateli, což je super. Trošku zrychlíme. No jo, lidi už se stěhujou. Cizincová hacienda stále žije svým životem. Pane bože, už tam žijou 4 dospělí a 6 dětí. Ježišmarja, to jsou slamy. Cizinče, co tam děláš? No nic, jako hlavní je, že Tovlásek Chramst funguje. A expanduje, podívejte. Tovlásek Chramst, no tak pane bože. To bude restaurace Tovlásek Chramst jich. Tak. Tovlásek Chramst už má druhou pobočku. Podívejte se na to. Obyvatelé Grgurie mají tak strašně rádi hamburgery z Tovlásek Chramstu, že Tovlásek Chramst nazbíral dost peněz na to, aby otevřel druhou pobočku hned na druhé straně nedokončeného náměstí. Říkejte si, co chcete, ale myslím si, že to o Tovlásek Chramstu hodně vypovídá. No, možná bychom mohli pro tuhle maličkou vesnici na úvod místo větší kliniky, no nebo že bychom udělali prostě velkou kliniku, nebo tuhle maličkou.
Já si myslím, že tahle malička je dobrá v tom, že ji můžeme dát na náměstí. Že tady teda nebude částečně park, ale bude tu i malá klinika. To si myslím, že se docela sem hodí. Je to hnedka vedle zubní ordinace, nebo co to je? No. Minimálně je tady reklama na čištění zubů, takže si myslím, že klinika tam docela patří. Začínáme, koukám, pěkně profitovat. Průmysl chce další místo k rozvoji, což mě dost teda překvapuje. Nechci jako být ošklivej. Nechce se mi tady dělat křižovatku. A teď nás to nezabije. Tak. Tady... O, už jsme větší vesnice, další prachy, super. Ne, Cities jako není sama o sobě těžká hra. S penězi si tam poradíte velmi jednoduše. Těžší je zvládnout tu dopravu. To vám říkám na rovinu. Doprava je kolikrát peklo. Nezačali jsme úplně nejlíp, ale jak říkám, dneska mi to úplně nemyslí. Obecně mi to poslední týdny moc nemyslí. Tak mě prosím omluvte. No, jak jsme na tom teda dál? To znamená, že můžeme stavit hasiče, to bychom asi měli. No, zvažoval jsem postavit je přímo u průmyslu. Ale přiznejme si, že vesnice Grgurijská taky bude potřebovat aspoň občas hasiče. No ne, uděláme je u průmyslu, to jako prostě musí být. Tak. A když bude potřeba, tak hasiči pojedou hasit i sem. To zvládnou. No. Policejní stanici bychom taky mohli postavit. Tu bychom zase mohli naopak postavit tady ve vesnici. Vůbec bychom mohli udělat nějaký takový malý jo, já vím, jak to uděláme. A když jsme v tom, tak tady asi uděláme jednosměrku. No tady nemůžeme udělat jednosměrku, tady musí být dvojsměrná cesta. To je dost jasný. Ale víte, co uděláme? Rozšíříme tady silnici. Ať se tady líp jezdí, to jako rozhodně neuškodí. To bude znamenat, sakra, že jsem tady neměl stavět hasiče, ale nevadí. Cizincova hacienda byla právě zbořena, ale cizinec se určitě přestěhuje. Jsem přesvědčen, že to zvládne. Teď tady rozsekáme trošičku i elektrický vedení. A pak budeme muset přesunout hasiče, ale to zvládneme. Tomu se říká, abyste pochopili, extrémně špatné urbanistické plánování. Ale to nevadí. Tak. To tu necháme, zatím to takhle provizorně spojíme. Bezva, tady to propojíme takhle a je to. Tak, a zase by měla být elektřika. Není? Ne? Jo, je, super, tak. Bezvadný. Takže, cizinče, přestěhoval ses, jak to vypadá. Uděláme novou cizincovou haciendu tady naproti Tovlásek chramstu. Tak. No vidíte, a už je tam 6 cizinců, no to je hrozný, pane bože, oni se množej. Tak, taky bychom mohli pomaličku určit první čtvrti. Tohle by asi mohlo zůstat celý jako náměstí, byť to tak teda úplně není. Tak, ale nechme to. Tak, tak. Hned to přejmenujem. No a tuhle průmyslovou čtvrť taky nějak určitě určíme. Jo, tohle bude Gegurova dílna. A, to je krása. Respektive tak. A tohle bude samozřejmě, je to jasný, Tovláskovo náměstí. Má to dobrý důvod, proč se tahle oblast jmenuje Tovláskovo náměstí. Protože Tovlásek ji koupil, když tady, no, panebože, Tovlásek chramst 3. Jako řeknu vám jednu věc. Jestli má Grgurije úspěšného podnikatele, tak je to Tovlásek. Protože mi řekněte, kdo jiný na jednom náměstí nechá postavit 3 restaurace. Dovedete si přes ten nával, co tam musí být. Hrozný. No. Nicméně zpátky k věci. Koukám, že sílí žádosti o vytvoření, jo, taky přesuneme ty hasiče. Konečně. To bych mohl. Horší je, že bychom měli přesunout i elektrárnu, když jsme v tom, jenže na to teď fakt nemáme peníze. Takže zatím jenom takhle. Tak. Vedení trošku prodloužíme. Elektrárnu přesuneme až úplně na konec.
nádhera. Tohle zatím bude muset počkat. A my bychom měli někde tady kus dál od náměstí a asi tam necháme časem i místo na nějakou pěší stezku udělat aspoň nějakou větší obchodní čtvrt, nějaký trh. Uděláme ho trošičku neorganizovaně. Byť teda asi ne úplně. Sakra, proč to nejde? Dobře. Však ono to půjde. Sakra. Tam již mě otravuje. No dobře. Zkusme to. No, sakra. Ach jo. Takže to zkusme asi odsuť. Jo, jo, to půjde. Proč to tady nejde? To mi asi nikdo neřekne, no tak jo. Tak se z toho, sakra. No tak se z toho, no sakra. Tak se z toho nezbázníme a uděláme to takhle. Tak, výborně. Aha. Tak. A yes. No a tady bychom to mohli klidně navázat. Protože proč ne? A uděláme tam prostě takovouhle větší obchodní čtvrť. Tak, a časem ji budeme třeba rozšiřovat ještě. Uvidíme. Tak, výborně. Zatím to asi nějak moc nebudeme, ale jo, tak nazveme to třeba, nevím, jak bychom to mohli nazvat. No, prostě naprostá a normální tržnice. Pane bože, tak jo. No, výborně. No tak, přátelé. Jo, taky ještě postavíme polic, nepostavíme, nevadí. Tak přátelé, zatím se s vámi loučím. Dejte vědět v komentářích, co byste si zahráli. K Cities se asi minimálně ještě na chvíli vrátíme. Budu se na vás těšit. Nezapomeňte, že Tovlásek je mega podnikatel a vlastní polovinu Grgurie. A zatím, nashledanou.